Dostaneš tak. Dostaneš 8 až 10 zápasů tady za to, říkám. Tak on se mi svalil pod nohy, náčkrát já jsem na něj šlápnul, jak jsem běžel. A myslím si, že jsem to udělal schválně, A jak já jsem předjel, tak jsem mu dutnul přímo na nohu, a on měl červenou. A pak to viděl na kameře, on má jak jsem se tady to a řekl, že to bylo nejvíc. Natálko, není ti zima? Ne, děkuji, on zim. Není ti zima na to? Já si ji oblíkla. To je dost taky. A dej jí brýle, nevíš. Já vím. Já vím.
skočí srdce. Byla ta pumpa. No ale to jsem si fakt dal jenom takovouhle, jinak já jsem si vždycky dal takovýhle rakety. Trojkombo, ne? No a ještě jsem to pak naspeedoval kouli ještě. No toru, pohledu. Saaaaj! A jak nehraje, se zapojil, ne? Hezky. Kolika bys si asi potřeba? Klasika, hele. Já si myslím, že bych maximálně dobil tím bráně. Já bych asi bych. Jak zase? No, tak jasný, tak teď je to na díl, no. Teď je to na díl asi. Ty zase prahry. Máš prdeli, kotník, jo, nebo? Lejtku, furt naplý. Natažen. S náma do fitka. Do fitka, na nohy. Mám všechno ještě s kotoučen na víc. Máš takový tvrdý bouly tam. Nevadí, nevadí, zakončený, hraj, pojď na svoje! To byla srvej, ne? Protože na hodinu. No já vím, jak se tam dostanu. Ale kdyby trénoval, tak jsou úplně dobrý. Cože? Kdyby se trénoval, tak jsou úplně dobrý. No to přehnaný, kámo. Trénoval. Zítra letěj. To je dobrý. Ale já vím, jak se tam dostanu, ale dovnitř do toho terminálu jsem tam nikdy nebyl, tam prý se to za tebou zavře a pak učí a pak dostanu záchvat. Co pak je? Tak pojď tady ke mně, jestli chceš. Pojď tady ke mně, až no, chceš? Pojď tady ke mně, jestli chceš. Marátko moje. Brečo, to se dobou dostal z toho letičko, vole. Ale vy tu zdivo! Směle má, hele, pojď! Tady je prý nějakej. Ale to bude se hala. Co tam se mává, Žitko? Tady je ta hala. Tady si prý nějaký dva vězdy. Běží se a bude zimá. Kafi malý, jo, malý. Kolky zimá. Tady je nějakou parko ještě. Protože 15 prý, no, tady máš darma. Tady máš darma. No, paní zlobí. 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 No, nás vždycky, když my někam letíme, tak my jdem do tého ohnoště nebo kam na to nechají zaparkovaný a oni vždycky vedou tu dodávku, víš co? Super teď. Taky nikdy neřešil. Ráda. Jenomže teď je tam vezmě zvěšil, teď mi to zvěšil, ale já si dávám bacha, že jsem si měl dva vězdy.
do jednoho prý tě nepustí, tam tě prý si nedostaneš, ten prý pro policajtů, proto to. A ten jeden je tam doma vedeš a na 15 minut prý mají tam hlavní vezení na lidi a za každou hodinu na víc prý stovků. Zkus to, Lukino. Ještě. A vybírám to já teď kilo. Rovnou tady. Nebudu, mají číslo, už to tam dám. Jak oktagon. Jo! Tyvo, tady to funguje. Já viděl Karlíka na YouTube, jo. Jo, tak tam bude všude. No, no je tam, že tam, to říká Reša. Tam si prý najdeš ty Novosedlice z Krupčice, nebo no, a je tam i Kajík, jak ho tam vyplatil, to, jak dostal ty. Dobrý. Chceš pití nebo něco? Jo. Natálko, na ty. Podáš mi toto oboje. Pardon. Chajte mi si radši sednout, ty tam těma kilama to drží. Těma 25, co máš. Já se sednu. My měli...